Tak je to zase tady, zase jsme u toho vysvědčení. Tento rok to bylo ještě horší než minulý. Naštěstí se mnou tady ta paní vyspala, takže jsem byl takový veselější, když jsem podepisoval ty vysvědčení. Nevěřili byste, co na stará kolena ta bába dokázala všechno, taky polohy, které jsem nikdy předtím nezažil. No a teď přijeme k té druhé části, a to jsou vaše vysvědčení. Včera jsem si zapálil Mariánku. Ale stala se nehoda, začal mi hořet celý kancel a zhořela všechna vysvědčení. Já se tak snažil. Takže máte všichni samé pětky, abyste neřekli kriplové. A i ty, pane Snape. Jsem dobrý, co? Teď mi došlo vysvědčení. Tak mi kurva můžeš vysvětlit, proč jsem dostal tu pětku z vlastivědy? Já jsem se snažil, věděl jsem, kde je Egypt, věděl jsem, že to je hlavní město Prahy. Však mě to Ronald doučoval. Dokonce i řeku Berlín jsem našel na slepé mapě. Ty jsi debil. Dokonce nechápu ani tu pětku z přírodovědy. Vždyť jsem věděl, že zajíc má prdel v oční bulvě. Moc se na mě nedívej, ty kriple. Mama mě zabije asi. Měl jsem toto vysvědčení dostat autíčko na ovládání, ale asi nedostanu ani ovladač. No. A navíc... Moje přítelkyně tak trochu čeká, že donesu domů maturitu. Já jsem jí neřekl, že jsem pořád na základce. To budu muset zase sfalšovat, stejně jako jízdenky do autobusu. Dneska se ožerem tak jako nikdy, Hagride. No, to bude asi těžký překonat, Harry. Doufám, že mi zas nepublíješ sandál. To jsou buzerandi, zatleskejte jim. Šmarja. Hagride, oni se ti všichni smějou. Sadni a nesměj se mu, chudákovi. A co dostane Harry z matiky příští rok? 9.